Poslední zářijový víkend se v jihočeském Táboře konal knižní festival Tabuk. Akci pořádá táborské nakladatelství Baobab. V zrekonstruované sípce se prezentovali malí nakladatelé, kteří se na pulty knihkupectví běžně nedostávají. Naším cílem bylo udělat festival, kde se sejdou nakladatelé ne kvůli prodávání, ale kde se sejdou se svýma čtenářema, se svýma autorama, se zahraničníma hostama a celý se to tak hezky propojí do takového jako živoucího organismu. Tabuk je alternativní festival. Návštěvníci si můžou koupit i literaturu váženou na gramy. Je úplně fascinující, že vůbec taková malá nakladatelství v Táboře vystavují, že ta akce ze strany Baobabu tady je, který vlastně jako nakladatelství je tady, dá se říct, jenom pár let a že vůbec je v Táboře taky co dělat, co se týká literatury. Vydavatelé nabízí široký sortiment i dětem. Letošním hitem byla Pohyblivá leporela. Festival není jen o nakupování a objevování knih. Je zde prostor i k uvedení nové tvorby na trh. Stejně jako loni jsme křtili literární diář na příští rok, který vydává Papeloté a je to diář, kde vlastně, který člověk může používat jako diář a zároveň se ho číst jako knížku. 24. července. Ke knihám patří i výtvarná stránka. Organizátoři proto zařadili do programu výstavy současných umělců. Během letošního 5. ročníku vystavovalo více než 50 nakladatelů. Pro Vyšší odbornou školu publicistiky Anna Bahnerová.